Včera večer to vypadalo ještě jako dobrý nápad. Natáčet jakýsi komentář k filmům, který jsem natočil během pobytu v Asii, ale dneska už mám trošičku obavy z výsledku. Takže já to risknu a prostě to nějak dopadne. No. Tak jo, takže začínáme. S Vlašimi do Prahy jsem jel autobusem, potom do Vídně, tam byl přestup a pak už asi kolik? 10 hodin, 10 hodin v kuse až do Bangkoku. V Bangkoku platíme poplatek na dálnici a tady je zajímavý, mají taxikáři spoustu nábožensky orientovaných předmětů, amuletů a tak dále na svém pracovišti. Strmá cestička, schody vedoucí na Golden Mount, neboli Wat Saket. Jedno z prvních míst, kam vždycky zavítám. Starší tohle. Tohle je chrámový komplex, v kterém se mimo jiné nachází obrovská socha ležícího Buddhy. Tady se musím přečíst, jo. 46 metrů dlouhá, 15 metrů vysoká. A to pak uvidíte zajímavý má, kromě toho je obrovská, poplácaná zlatem, polepená samozřejmě, tak
na chodidlech má 108 znamení Buddhy a návštěvníci, kteří tam přijdou a do těch 108, tam jsou pak pokladničky do každých, hodí nějakou minci, tak dostane extra nášup Buddhovy přízně. Dobrý, ne? Tajsku se jezdí vlevo, tak až tam budete, tak dávejte bacha při přecházení, protože my jsme zvyklí se rozlížet na opačné strany, než z který tam pak přijíždí auto. No. Tak na to bacha. Pak tady jde k úrazu. Takovéhle záběry se tady budou opakovat častěji, protože jídlo v Thajsku to je jedna z věcí, který si prostě člověk nemůže nechat ujít a je ho pořád málo. Takže záběry z různých jídel na stánku tady budou, se tady budou opakovat. A pokud si vzpomenu nebo nějak budu mít dojem, že vím, o jaké jídlo se jedná, tak to pak zkusím dát do titulku. Pokud tam nic nebude, tak to nevím. ทุกคุงเนี่ยโดแล้วเนี่ยเลือดตุ้งkdyž je člověk uťapaný, tak mu přijde vhod masážní salon. Nechá si tam pěkně namasírovat nohy a pokud má štěstí, jako jsem měl já, tak tam chvilku pozoruje místní ladyboys. Tadyhle v tom případě za chvilku přišli dva turisti a pán byl jako v hodně velkém rozpaku, když na něj nějak jako vyšel jeden z nich. Taková veselá příhoda z natáčení. Pojďme do mě.
เขาเคยมีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นน้ำมันออยไงเพราะว่าน้ำมันออยมันเยอะมันบ้านNejlepším dopravním prostředkem pro jednotlivce jsou motorky. Najmete si motorku i s šoférem samozřejmě. Dostanete přilbu, která je běžnímu Evropanovi vždycky trošku jako spíš malá než akorát. A vyrazíte. Při dopravních zácpách je to naprosto ideální, protože motorka se propíčkuje mezi autama. Jednu věc, nezapomeňte vždycky si dopředu dohodnout cenu. Samozřejmě je třeba trošičku smlouva. Vřele doporučuji. Tohle to je Nana Entertainment Plaza na Sukhumvicoi 4, tajský Si, Musa, už to nepamatuju. Je to vlastně velký dvůr, kde jsou pavlače, teď už je to zastřešený, možná to v nějakým pozdějším záběru taky bude už. A všude jsou tam prostě bary, go-go bary, tadyhle je beer bar. No a tadyhle jsem tam zavítal nějak během dopoledne jsem tam nakouk, nebo brzkého odpoledne. No a děvčata jdoucí do práce tady právě obětují tu montážičku. Já nevím, že zrovna tohleto bylo den nějakého svátku. Já už jsem tam jako možná takhle dobře, takhle jde. Ostatně já jsem tam taky tady jen. Jsou tam všude a spousta turistů rádo tráví čas tady posezením u takových barevných pultíků, kde tady to není vidět, tady jsou teda vidět ventilátory nahoře, ale bývá tam i takový rozprašování vodní mlhy a je to hrozně prostě příjemný tady sednout a prostě koukat, jak běží život a dát si tam nějaký pivo. Pivo vám tam naservírují v takových plastových pěnových futrálech, takže vám nechladne tak rychle, ale jo, stejně asi vypijete jedním douškem. Večer se vyrodí Freelancers, děvčata, která jsou samostatně výdělečně činná, nejsou zaměstnankyni nějakého baru a vydělávají si s tím nejstarším řemeslem. Pokud byste měli zájem o takovou sličnu, vřele nedoporučuju, z internetu vím, že je tam velké riziko, že budete v hotelu uspán a okraden. Každému podle jeho libosti, ale. Chudoba v Bangkoku, vůbec v Tajsku, obrovská, spousta lidí chodí žebrat, ale tady si hlavně povšimněte této dámy, která tam teď hází nějaké mince, tam mě za chvíli poté oslovila, nebo nějak jsme se dali prostě do hovoru, vyprávěla mi o sobě, že je zaměstnankyní nějaký farmaceutický firmy a jako co, kdyby
jsme teda jako až něco vypijem a tak, šli ke mně do hotelu a že by teda zítra, protože má volno, že bychom vyrazili, ukázala mi Bangkok. V okamžiku, kdy mi ale jako mezi jiným řekla, jako, že jako, abych si teda ráno si vemu nový kalhoty, protože já jsem měl šotky, ráno si vemu nový kalhoty, polobotky a že jako vyrazíme. Tak už mě to trošičku za cinklo, protože dlouhý kalhoty, polobotky jsou požadavkem, je to vyžádaný povinný dress code v těch nejdražších restauracích. Takže jsem dámu zklamal, asi pětkrát jsem jí musel říct, že jako nechce, aby šla se mnou na hotel. Ale no, takhle jak to tam asi chodí. Nana Plaza, večer, vchod do toho dvora. Když vám večer vyhládne jako mě a nějak nebudete mít pojem o čase a neuvědomíte si, že už je opravdu pozdě, třeba 2 hodiny ráno a necháte se odvízt do čínských čtvrtí s tím, že se tam nabaštíte, tak pak můžete být rádi, když tam najdete jeden nebo dva otevřený stánky někde v průchodu do nějakého dvora, jako já. No ale dobře to dopadlo. Tady jsou úplně jiný než třeba v Kambodži, tady mají snad automobilové motory a jezdí to prostě naprosto parádně. A tady platí taky ta zásada, vždycky si cenu dohodnout předem. Jinak dějou se občas takový podfuky, kdy vám tuktukář nabídne nějakou neuvěřitelně levnou okružní jízdu, vy na to přistoupíte, ale s tím, s podmínkou samozřejmě, že bude jedna zastávka někde a zastaví někde v nějakého krajčovství a prostě a jasně, vy se necháte zbudnout a koupíte si, necháte si ušít košily. Protože je to tam levný a rychlý a tu košily máte druhý den ráno v hotelu a recepci a tuktukář z toho má nějaký lejvar. V horším případě vás odveze k obchodu s diamantama a vy si tam koupíte prostě pěkný broušený sklo na památku.
je to vážně míněný varování. Po Bangkoku se totiž občas potloukal nějaký strašně chytrej a myslel si, že bude rozdávat rozumy na kameru, takže on tam takhle chodí a plácá prostě, no, radši si to ani nepouštějte, je to fakt hrozný. Opět nádherný den, vítr duje. Vane mě směrem k nejbližší restauraci, kde je free wifi, protože to, co je v hotelu, nestojí vůbec za nic. To je akorát na srání. Začíná pršet, výborně. Moje kamera je splashproof, takže můžeme v klidu. Takže je splashproof. Neříkej, že ne. To je. S tou se můžu potápět tady. Řece Chao Phraya, když by na to došlo. Ale kde jsem to zůstal? Jo, banana. To nemáme kartu, no. Tamhle je další děvče z práce. Ach jo. Snad si vidělo zase na kus vlnitýho plechu. Včera mi ukazovala jedna slečna. Ujíbá trošičku v letech. Jak si šetří. V Surinu staví barák. Má rodinu, manžela, děti. Ukazovala mi fotky. Hrubý zdivo už mají hotový. Mají připravenou krásný hello hrou. A ukazovala, už tam mají složený, modrý, krásný, nabarvený, hodnitej plech. A a vypadalo to pěkně, jako i po architektonické stránce se mi to líbilo. No, tam je ta rusovláska je kouzelná. Má dvě kabelky. Ta větší bude na peníze. To jinak nevidím. Juknem na ní z dálky, ale ona bude malinkatá. A je dáme skovaná za křovím. Ach jo. Tak buď to pojedu motorkou teďkon, což by bylo to škovat tak kilo. Nebo pojedu metrem, což by koštovalo míň, ale od metra budu muset šupajdět ještě daleko. Takže opět hodíme jednu komerční. Příjemné chladné ráno po nočním deštičku, potřebuji mi něco polknout, mám prázdný břích, což je samozřejmě klíčová informace pro tento dokument, jo. Nejde. Protože až o 17 hodin alkohol, tak neřídil Buda, nevadí, mě to neublíží. Tohle je kočka velikánská a tohle je bývalý král Tajska, který teď už je to rok a
půl zemřel a byl to nejdéle panující monarcha na světě. A Tajci tu královskou rodinu a krále neuvěřitelně milujou. Opravdu až pro nás nepochopitelně. A samozřejmě k tomu se vážou i některé předpisy a zákony o znevažování královské rodiny. Takže jeden příklad za všechny, který je teda všeobecně známý, když vám upadne bankovka v Tajsku na zem, fouká vítr, tak takovou reakcí může být na ní šlápnout, ale to riskujete opravdu pár let v kriminále za tohleto. Takže takhle, no. Jo, a byl to vášnivý fotograf, prýma chlapík. A tady dole, jede Skytrain. Taky tam někde potom bude. Zvlášť v záběrech. Tohle je Paragon Food Hall, v nákupním centru obrovským, je tam prostě hala s jídlem. Tady si koupíte kartičku, tu kartičku si nabijete nějakýma penězma a potom u těch stánků, které tam jsou, tak už jenom platíte tou kartou a je to prostě samozřejmě rychleji, než by vám museli vracet nějaký peníze na zpátek. A zase jídlo. Tady jsem si to na chvilku zastavil, tohle obrázku, to je přístroj na dezinfekci plastových příborů. Tam se jí plastovými příborama, který se vracejí a vy si je tam vezmete z misky, mrazíte tady do této děury a za chviličku to pípne a máte prostě bakterie free příbor. Pravidla musíte čekat, tak dostanete pípátko číslem a když je hotový, jdete to se někam do stolu a když je hotový, tak vám to zapípá a když si přijete takhle. Je tam veřejný záchod, kde jsou zároveň sprchy, když jsem teda s tím pocitem vděčnosti použil a jsou tam i k dispozici šamponami. Skytrain to je takový metro,
který ale nejezdí pod zemí nebo na zemi, ale jezdí nad zemí. Tadyhle prostě uprostřed ulic je postavená betonová konstrukce a není, že tohle je právě čtu do... Tak, nejdřív změřit. Sakra, ale to krátký. Já potřebuji na stejnici, která se mne teda dobře zapamatila. Močit. Tamhle. Tak jo. Na kterou stranu? Jo, na tohle už to vidím. Takže přijďme jí tam. A ona tady vylezla. Dobrý. Abychom věděli, kam líst a kam nelíst. A já, proč mi je tak veselé? Tak jo, tak, nesli jste to, kusí. To už jsme přijeli Skytrainem na Čakučak, Víkend Market, což je obrovské tržiště, někde jsem čet, že prý je to největší trh na světě. Je otevřený o víkendech a můžete tam koupit naprosto úplně všechno, od jídla, oblečení až po mláďata krokodila a akvarijní rybky, vybavení pro domácnost a tak dále. Zajímavý týpek, že jo? Já když jsem tam byl, tak jsem si nevšiml tady toho nápisu, že je slepý a že za obrázek která dostal 20 bátů. Škoda. Tak příště, až tam budu, tak se s ním vyfotím a přispěju mu. Thank you.
selfie man. Ja da di ja da da. Vypadá to, že jsem to koupil. Ale je to OK, tak. Japonci taky říkají všechno. Jedinej, komu to připadá úchylný, jsem tady já asi. Pocáž. Mám pocit, že dobře, ale jak moc dlouho. Tady se ještě nebo. Místní policista potvrdil moji domněnku. Je potřeba otočit koně. Což jsem právě udělal. Částečně mám splněný druhý úkol, to je nahlédnout do zdejšího hnízda neřesti. Sedím tady na jednom z nejbezpečnějších míst, už z toho důvodu, že se tady žádné erotické služby nenabízejí. Je to v prvním patře malinkatý báreček na Pavlači, kde nemají nic jiného k mání než nápoje. A to za ku podivu lidovou cenu. $69. To je tak zhruba polovina toho, co byste za pivo zaplatili někde tady. Tak se podíváme, jestli to fakt 40. If you need to pay. OK. Kap, pum, kap. Tak se na to podívejme. Poslední večeře. Poslední večeře v ráji. Ono to ne. V žádném případě.
prej za 40, a za 40 je to taky dobrý. Ty to švindlujou tady. Hlavně, že tady mají tohle. Co tak to je? Hořký. Tyhle listí znám. To je to, co mluví na větnamském jídle. To je chuci víc. Málo. To bude noční noodle experience. Kap. Tak. My to máme, listí málo, přidáme. Tohle to jenom trošku. Tak. Jdeme na nějaký dálko. Good. Hello. สวัสดีครับไทยแลนด์ไทยแลนด์สมัยเดี๋ยวติ๊กก็ชุดเดียวกันเลยมาเด็กคนนั้น